Milí přátelé, přeji vám krásný den, vítám vás opět v okénku do historie. Opakujeme si učivo čtvrté třídy, i když jsme už v páté třídě, a dneska stručně krátce o období, kdy lidé už uměli zpracovávat první kovy. Takže mám tady název doba bronzová, doba železná. Doba bronzová je starší, doba železná přišla až po ní. Jaké mohly být první kovy, které se lidé naučili v přírodě získávat a zpracovávat? Co myslíte? Musely to být nějaké kovy, které se dobře poznají, když ten kov je v nějaké hornině, tak je vidět. A musely to být kovy, které se taky dobře zpracují, že nepotřebujete tak vysokou teplotu, abyste je třeba rozstavili. Tak možná vás napadne, že první kovy mohlo být třeba zlato, a stříbro, což jsou dneska kovy takzvané vzácné nebo drahé, protože jich není moc, ale byla to třeba taky měď. Tyhle kovy se dají v přírodě najít v horninách, dají se poměrně dobře zpracovat, ale nehodí se moc na výrobu nářadí, nástrojů nebo zbraní. Jednak jich je málo v přírodě a jednak jsou poměrně měkké, málo pevné. To znamená, že moc toho nevydrží. Takže zlato, stříbro se používá pak na výrobu šperků nebo ozdob, měď samozřejmě také. Ale jak říkám, zbraně, nástroje příliš vhodné nejsou z těchto kovů. Velký obrat znamenal objev takzvaného bronzu. Pozor! Co je to bronz? Bronz je kov, který nenajdete v přírodě, protože vy ho musíte vyrobit tím, že slejete dohromady dva různé kovy. Takže bronz vznikne tak, že slejete měď a cín. Ty se v přírodě vyskytují, vy je můžete rozstavit. Ta teplota samozřejmě musí být vysoká, ale ne třeba tak velká jako u železa. A potom, když je rozstavíte a do formy, do nádoby je slejete, vytvoří se slitina, ta se jmenuje bronz. Bronz má výhodu oproti třeba samotné mědi v tom, že už je daleko pevnější a tvrdší než měď, takže už se dá použít na výrobu nástrojů a zbraní. Takže tady z toho potom už nástroje a zbraně celkem lze udělat. I když taky to není ještě úplně ideální. Jo? Já tam teda napíšu, že bronz je tvrdší a taky pružnější než třeba ta samotná měď. Takže je to lepší kov. Nicméně velkou změnou bylo objevení železa. Železo má několik výhod. Tak, za prvé, v přírodě je ho dostatek. Nachází se v železných rudách, to znamená, je obsaženo v horninách, ale jeho v přírodě dostatek. Železo ještě oproti bronzu je daleko tvrdší, pružnější a pevnější. Takže napíšu tam pružné, tvrdé, pevné. Pružné, tvrdé a pevné. Jedinou takovou jakoby nevýhodou železa je, že abyste ho rozstavili, potřebujete mít mnohem ještě vyšší teplotu než při výrobě bronzu. Takže je potřeba mít nějakou výheň, oheň, který živíte dřevěným uhlím nebo kvalitním dřevem a ještě rozdmícháváte to ohniště, aby mělo vysokou teplotu. Takže to je potřeba zařídit. Ale jakmile lidé takovou pec nebo takové ohniště si dokázali vyrobit, tak už potom mohli používat železo. Jinak železo se samozřejmě používalo na výrobu seker, tak já tady píšu sekery, radlice, ty slouží k obdělávání půdy, nebo srpy, kosy, na sklízení obilí, pochopitelně zbraně. Najdeme samozřejmě i železné šperky. A nebo i nádobí. Tak já to napíšu ještě tady. Nádobí. Kdybyste se zeptali, kdy asi tak lidé poprvé se naučili zpracovávat železo, tak ty
nejstarší, nejvyspělejší kultury to možná uměly už 1000 až 1500 let před naším letopočtem. V našich podmínkách tady v Evropě se pravděpodobně zpracování železa objevilo až někdy, učebnice vám říká, v 5. století před naším letopočtem, ale někdo uvádí třeba už 7., 8. století. Já tam teda napíšu asi to 5. století před naším letopočtem. Ale nemusí to být úplně přesné. Jo? Takže železo zřejmě v této době už se u nás používalo a zpracovávalo. Tak zkusím připojit pár obrázků k tomuto videu a pak se s vámi rozloučím. Na těchto obrázcích máte první kovy, které člověk pravděpodobně dokázal zpracovávat. Je tam zlato a je tam měď. Takhle čistá měď, takzvaná surová měď, se ale v přírodě vyskytuje poměrně vzácně, většinou je to v nějaké měděné rudě. Kromě zlata a mědi ještě člověk objevil a používal stříbro. Tyhle materiály jsou ale měkké, nehodí se vůbec na žádné nástroje ani zbraně. Ani toho v přírodě není příliš mnoho. Daleko lepší materiál je bronz. Když do mědi přidáte, stačí jen trošku cínu, úplně se změní vlastnosti té slitiny, takže bronz je podstatně pevnější a pružnější než samotná měď. A tady vidíte, že se z bronzu dali vyrábět třeba dýky nebo meče, to znamená opravdové zbraně, pochopitelně také nástroje. Na dalších obrázcích vidíte, že bronz se používal v době bronzové i na výrobu ozdobných předmětů, je tam nějaký náramek a také samozřejmě se z bronzu dali vyrábět nádoby, které byly kvalitnější než keramické, vydržely mnohem více. Tak a teď už jsme vlastně v době železné, ten obrázek vlevo představuje repliku, to znamená, je to současný výrobek, jak možná vypadala nějaká keltská sekera, železná samozřejmě. No a pokud najdete železný výrobek mnoho stovek roků starý, tak vypadá jako na tom obrázku vpravo, protože železo koroduje. No a tady vidíte, jak ta keltská sekera se asi nasazovala na nějakou dřevěnou násadu a pak se s tím mohlo samozřejmě osekávat dřevo, nebo to mohla být i zbraň. No a je tam na obrázku i železný meč, protože železo, které je tvrdé, pružné a pevné, je ideální materiál pro výrobu zbraní. No a to už byl poslední obrázek v tomto videu. Já se s vámi, milí přátelé, loučím, přeji vám hodně úspěchů, klidné dny a jako obvykle se budu těšit na nějaké další setkání. Naschledanou.